Zkusím na chvíli. Dobrý, Mari, pokračuj, pokračuj. Mari, nežďuchej do mě. No, v podstatě dobrý, jo, máš to dobrý. Baru, dej pokoj. Točíme Marečka, jak motála, no. Jde mu to zatím výborně. Výborně, Mari. Výborně, Mari. Výborně. Tak a se zbytkem už tě pomůžu já. No, ještě, pojď, no, pojď, máš to dobře. Tak. No, prima. Tak. Prima. Tady. Jo, jo.